Jdi. Ber co můžeš. Ale on tady nic nemá. Teď. Tomu vykrať to. Všechno tady vykrať. Všechno, co můžeš. Tady je krev, tak. Tam bych vzal. Česka, to se taky hodí. Hej, nemáš nějaký nápis? Že jsme ho tady nechali skát. No, necháme to. O, počkej. A já jsem... Jdem pryč. Teď. Kde to chce? Halo, pana. Teď. Zmize. Halo. Je tady někdo? Co to bylo? Co to bylo? Halo? Teďka někdo? Co? Jdu se kouknu do mýho obrázku. Co se mám umřela? Jo, noha. Jdu se kouknu do mý... Nemám všechny věci. Halo? Slyšíte mě někdo? Teď. Tady je někdo doma? Nikdo tady není. Jdu zpátky. Co ty tam? A kdo jsi? Kdo jsi? Nikdo, haha. Kdo jsi? Nikdo. To já jsem tam to kouknul ještě. Halo? Se neodpoví. Co? Teď. Pomoc! Co tady děláte? Pomoc! Prajcli. Co tady děláte? Ty jsi Sprite. Musíš nám pomoct, dělej. Ty jsi hodnej, dík. Já jsem byl normálně, Sedí na mě. No dobrý, ty jsi prokopal. Jo. Dobrý, jsi v pohodě. Jo, jenom mě bolí trošku záda. Já jsem byl u sebe doma, jsem slyšel nějaký křik, jakože jestli není někdo tady. No právě, a on sem běžel ten... Ty natačím. Tam nikdo není. Že tam nikdo není. Neděj se to. Já jsem myslela o Mickey. Tam nikdo není. Mickey, ale jak jsi to myslel, že jsem běžel? Já jsem nic nedělal. Já jsem tam nějak teleportu. Já jsem tě viděl běžet úplně takhle, jak NPCčko, prostě zběžel a ani ses nešprajc. Ale to já jsem nebyl. Já jsem normálně ležel u sebe doma, slyšel jsem Pepu a potom, jak už jsem slyšel křik, tak najednou jsem se zasekl tady. Ale... Já jsem něco lákal. Kam jdete? Ne, kam jdeš? Hoši? Jste po... Jdem po něm. Co to bylo? Jak to, že jsem měl srdíčka na kloku? Jau! Běž tam, dělej. Ne, Dělej. Dělej. Dej tam dveře. Tyhle ho úplně nezastavím, podle mě. A co vidím? Oho. Tak dobrý den. Koho to tu věříte? Dosté. Hodně. Jo. Nejde zhitnout. Jo. Zdroj. Sedej na mě.
Ticho. Ne, já půjdu. Ticho. Zmizel. Pojď. Teď. Kdo jsi? Já jsem ten, koho znáš. A já. Tady jdi po něm. Hej, necháme Jsi ho, špatnej. Hej, necháme ho, potom si ho... Já jsem to všechno tak... Nebože. Co tady ty? Nevíš, kde. Nevím. Ale stejně se ho pak vychutáme. Tak jdem nahoru. Jsem vám v rozkazu, pane. Si myslím. Co? Nic, pojď. Počkej, Pardon. proč jsem tam Tam někdo byl. Jo. A teď? Tady byl. On někde jel. To tady bylo? Ta už tady byla. Chceš si říct, jistý? OK. Děláme, dělej. Je tady ten zlatek, Tak dělej. to jsme trošku v nouzi. Au! Kámo, tak já mám jinou zápka. Kámo, jsem skoro umřel. Počkej, tady jsou... Počkej. Najít. Teďka se tady schovám. Tady je nějaká cesta a tady jsou klíče. Najdu jsem šup. Oni. Počkej, já se odemču. Klíče nechám tady. Bože, co to je? Kam rychle musím nahoru. Nebo Co? teď. Dělej! Počkej, nebyl tam. Nazdar. Proč se hůbe? Nic. Proč se tak odemku? Nejsem, tak jsem byl vždycky. No a jo, Dobrý. Hele, my radši jdeme, že jo? Ne, vypadni. Hej, Pepo, pojď za náma, já ti pošlu něco ukázat. Ježišmarja, on nás napodezřívo. Haja! Hej, ne. Pošli. Pepo, promiň, já jsem se nedal uléky, takže já se chovám tady takhle, promiň. Jo, nevadí. Tam jsem to našel. Půjdeme, dneska bychom tam měli novýho kámoše. Jo, dobrý, Pepo, počkej. Hej, tak bychom se měli potkat s tím naším novým kámošem, já už tam vidím, že je někdo tam. Tak jdeme. Hej, tak Do prd... Určitě nahoře je náš ten nový kámošek, jdeme na. Za ním, hej, jakoby já jsem spadl. Nápadně nahoru, když tam mají být všichni. Já nevím, kam se tam jde, ale... Gošu. Kam se tam chodí vůbec? Tady má. Čau, ty se... Čau. Čau. Kluci, já jsem spadl omylem, hej, já jsem spadl omylem dolů, já musím zavádět. Někam znám, si myslím. Ne, to se ti zdá. Jakože já jsem tě viděla na škole, taková, no. Jo, já jsem z té školy. Nechcete pití vodu? Já bych chtěl být. Dobrý den, já... No, tak zase. Dobrý den. Mňam. Kámo! Takže já jsem spadl. Hoši, nevíte, kam zmizel Adam? Nevím, Čau. ale říká, že spadl, ne? No, Adam šel se mnou, šel mi za zadama a prostě zmizel. Divný. Já nevím. Já nevím. I teď se koukejte na to šipku, jo? Co tady dělám? Co je? Víš co? Čau!
dá. Nazdar. Tak. Dělej, běž tam. Nějak dorazí. Dělej. Stejně jsem velitel teďka já, takže... Dělej! Co to tady nebylo? Vypadni a buď ticha. Tak se dělá biznes. No a teďka tě jenom zabít a upeču si tě. A budu se za tebe vydávat. No. Ne, No jo. prostě nejde hitlout. Au. Au. Au, au, au. A. Je. Já... Běž zpátky. Já... Běž zpátky. No, ne. Tak já jdu nahoru. Joj. Co? Máš to blbý. Aha, teď jsem se za něj vydal. Teď se můžu vydávat za Pepu a zabíjet ostatní. A zase teď se taky vydávat. Hnedka jdeme za Filipkem. Kde pak je? Tam je zlatý armor. To je Filip. Tady nikdo jiný zlatý armor než já. Dělej. Kde je? To pití je dobrý. Au. Čau, Čau, Fildo. Čau. Můžu taky? Nemáš nějaký jiný hlas? No, mě bolí v krku. Já jsem dostal před nějakou chvilkou rakovinu. A to je jedno. To je musíme řešit. Já jsem to vypil. A jak si to jakože to získal? Jak si to teda dostal, tu rakovinu? Já jsem jedl z kořápky. Od vajíček. Jako z toho se může dostat rakovina, jo? Jo, to je obvyklý. Ale taky. Okay. Ale dneska jsem se... Dneska vypadám fakt excelentně, myslím. Hej, nechceš jít někam na jídlo, nebo tak? Je to tady vůbec v tom místě? To jsem tady svázaný, pomožte mi. Co? Jo. Co to je? Co Kdo je kdo? Co? Počkej, já ti pomůžu se rozvazat. Na co Ne, zapomenu? au, ne, prosím. Prosím, ne. Co? A teď. Ty zrádce. Kdyby nebyl na jednom místě, tak asi to. A teďka A jenom proč to vůbec děláš? potřebuju úctu, potřebuju velký peníze. Tak teď si jenom dám armor a vypadám úplně jako ty. Jsem konečně došel. Co to? Čau, to jsem já tě budu chránit, jo? Tamto, to je ten zlej, kámo. Musel jsem ho Ne, zavřít. Pepo, zdrhej. Co? Zdrhej, on je ten zlej.
On se To není jenom pravda, vydává. on se vyjadřuje. Já ti nevěřím. Au, ne. Bij ho. Ne, prosím, ne. Ty si to zasloužíš. A ty si to zasloužíš, ty jsi ten zlej, ne. Au, prosím, nebij mě. Jdeme na nějakou večeři, nebo nějak tak. Nevěř mu. Tak jo, tak běž první. Teď. Hej, tak jdeme. Hej, Pepo, Jdeme. Musím víš, kdo jsem? Já jsem ten, který tě zachránil při mnoha... Ale tyhle udělali já, bříže mi ne on. obírají sílu. Au! Pojď, dělej, kde máme. Nedá se ti jdeme. věřit. Teď. Tak pojď na tu večeři. Já nevím, kudy ma to je. Tak, tady by někdy měla být ta večeře, ne? Au. Je, za tebou! Ne, Jo. ty bříže, au. Tak, ty jsi ho rozkopal, což znamená, že už má sílu. Což znamená, že já mám svou sílu. Rychle utíkám nahoru. Ani mě nedokážeš zabít. Rychle. Co se to děje? Au. Je za bříže, ty zmetku. Pomoc! Haha, a teď mám sílu. Nemáš, protože jsi mě nezavřel. Ale, au. Utíkej radši. Teď. Ne mě. Máš to blbý zbo. Běž. Vlastně počkat. Nebyl ode mě ze školky? Ne, neudělal jsem. Ale chtěl jsem prostě jenom sílu, ale Byla ze školky. zase ty. Ano. Byl ze školky. Jsi neměl Ty to víš dělat. jak? Já vím všechno. Protože jsi nějaký bůh, který neumí nic. Co jsi to říkal? Jo, to teda. Teď. Tak. Teďka tě nechám jít. Teď. Příště tě to zabiju, ale teďka mě trošku bolí ve svědomí to, že jsem zabil někoho, koho vlastně No znám. zabil. A nebo nezabil. To ti nemůžu bohužel říct.